možná příště budeme prostě negativa dopadu informační techniky na kontrolu prostě volného času nebo osobnosti a podobně, takže ono. Rozumíme tam nějaký časový bod a pak tě všechno vyhodnocovat a prokazovat svým chleborácům, že všechno začíná přesně a má a drží se náležitého programu. Ale přesto, dobré ráno, vítám vás, skvělý den, po včerejšku, když to bylo uplakané, deštivé a zároveň bylo přibližovalo několik běžných aktivit, takže jsem byl tady odtažen jinými problémy a vlastně mi bylo líto, že vlastně a to bylo i jednoduchý samozřejmě, že se nemůžu zúčastnit a tak nějak ve větší míře povídat, diskutovat a trošku zregenerovat nad těmi z toho zapouzdření každodenních problémů hrát do zámku, zprávy, údržby a podobně. A pochopitelně, že mě trápilo ten únik k jiným problémům a kolega mi poradil takový ten krásný osmý můstek, jak navázat kontakt, tak jsem vlastně přemýšlel, jakým způsobem naznačím, že vaše pospolitost je mi blízká a chtěl bych se k ní jaksi přivinout, jo, a je to prostřednictvím tohoto hrníčku. A je to právě, takže hrdě si ho tady tak jako se s ním mazlím, ano, máte ho taky všichni na stole, takže přes jenom jaksi nějaký společný symbol momentálně. V programu je téma kulturní krajina. Je to téma, které mě moc osobně zajímá, nevím, jak se tam dostalo. Z toho tématu trošku sklouznu někam jinam, protože jsem přesvědčen, a vím, jsem přesvědčen, vím, že na toto téma je daleko povolenějších osob, které by vám mohly hovořit o kulturní krajině. A já z toho tématu přeskočím potom do blížších témat, které tady naznačuji, že s kulturní krajinou a obecným fenoménem kulturní krajiny souvisí kulturní prostředí, což je nám daleko blížší kultura. A dokonce v našem případě potom historické památkové prostředí, ve smyslu tradičního prostředí nebo staniční znaky. A začnu asi tím, že od včerejšího dne se pohybujete v lokalitě, která má svá specifika určitého genialosti, ducha, místa, určitou specifikaci a má své hodnoty. Je velmi zajímavé, že místní lokální populace od běžných obyvatel až po politickou lokální reprezentaci je provozně slepá. Zatím si zavádíme takový pomocné sousloví provozní slepota, která vyplývá asi z toho, že tam, kde se člověk narodí, kde střebává první podněty, pohybuje se, tak bezprostředně přijme okolí za své a přijme za své pozitiva, ale i negativa toho místa a už mezi ním moc nerozlišuje. A je vždycky zajímavé, že nově přišedší na první pohled vidí nesoulad, určitou disharmonii, od nepořádku, nedostatku služeb, nevlídné atmosféry mezi lidmi a tak dále. Když to ten místní to považuje za naprosto samozřejmé, běžné, standardní a ani se nesnaží nějakým způsobem to měnit. A toto prostředí vlastně jednak nás formuje, jednak formuje i naše cíle. A i v tomto prostředí je několik jaksi enkláv lokalit, které se snaží nějakým způsobem toto prostředí pojmout, pochopit, poznat, ano, a zjišťovat, v čem spočívá kouzlo místa, v čem spočívá hodnota, co je hodnota místa, ano, jak ji pojmenovat, ano, a jak ji používat. Takže takhle přeskočíme jenom přes několik ilustrativních věcí, kde první z nejzákladnějších věcí je starat se o lokalitu, v které se odehrává pan život. Konkrétně hrady a zámky, památkové prostředí vyžadují asi jako cokoliv jiného, ale tady je to o to víc viditelnější, neustále, každodenní a potom systémovou péči. Počínají běžným úklidem, lidí živou,
přes konzervátorské, restaurátorské práce, stavební obnovu, potom určitá koncepce, filozofie, metodologie oboru, přemýšlet, jak s tím nakládat. No? Jestliže křehká budova, ale historicky křehká budova sutilní konstrukce, dostane funkci, teď si nemyslím, skladu, ano, jo, kde tedy vyžaduje stovky kilogramů na metr čtvereční a samozřejmě se začne řešit problém. A architekti automaticky vezmou moderní konstrukce, které vsunou do stropu, do příče, aby zpevnili budovu. A nikdo si neuvědomuje jednu věc. Je to nezbytné mít z toho těžký sklad. Nebyla historická funkce jiná. Vy zjistíte, že to byl to hrádek na zábavu. Ano. A naopak, ze staré strašně robustní budovy Solenice je blbá kancelářská prostora, ano, kde je prostě mnohametrové zdi, únosnost stropu a příček nevídaná, prostě tam se pitvá. Pochopit systémy historických funkcí, konstrukcí, nebudovat toalety v místě, kde předpokládám a potom stratigrafie nebo průzkum prokáže pod 12. vrstvou pozdně gotické malby. Ve chvíli, kdy už je projekt nakupené dlaždičky, je pozdě. Takže všechny tyto věci vyžadují určitý systémový přístup a předvídání. Jenom několik ukázek, kde stejným způsobem péče o krajinu, péče o prostředí, a tady bude ta vazba na to kulturní prostředí, kulturní krajinu, by měla být samozřejmou záležitostí, by měla být standardním prvním krokem, ano, které potom formuje jak osobnosti, tak tu lokalitu. Tady zase nejenom ta péče, ale i odborná analýza, posouzení, pochopení, poznání, z které pak možno odvádět dál. Takže památková péče o prostředí a v tomto ne, a nejenom památkové, ale tedy poněvadž dnes už se uznává jedna široký rámec krajinné prostředí, ano. V tom pochopitelně sídelní struktura. V sídelní struktury jsou objekty, areály, v areále jsou budovy, budovy mají interiéry, interiér mají interiérové instalace, interiér instalace, artefakt předměn, ano. A tady už vidíte ten řetězec prostě postupný, který je třeba tímto způsobem pojímat. Až nakonec pochopitelně ten krajinný rámec, detail vlastně té úžasné kreativity člověka formovat, ano, tu přírodu, i když tady zase si myslím, jestli si to zná, jestli to není forma někdy znásilňovat přírodu. Ono vlastně nechat buď volná anglická krajina, nebo neuvěřitelně přísnej francouzský systém, prostě pořád s těma nůžkama jdete na tu přírodu, pořád ji nějakým způsobem tvarujete, taky si nejsem jistě, jestli to je to nejlepší, ale to je vždycky případ po případu. Takže tady je jenom série ilustrativních fotografií, a také si kapitáže, koláže, která ukazuje prostě práci v takovéto lokalitě. Tato práce nás nějakým způsobem formuje a mění. Nejmarkantnější je to na zahradnici. Po mladých klucích, kteří prostě přijdou v těch 25 letech plný prostě entuziasmu, nadšení, jak to přeformujou, přebudujou a teď se do toho vrhnou. Ano? A 5, 10, 15 let prostě, jo, podle řekněme generačních zkušeností, podle mantinelů nauky, kterou střebali, a podle zájmu nějak formujeme prostředí. Postupně už vidím z toho odstupu, že tak už nějaký rok to sledujeme, začínají neochabovat, ale měnit názor, měnit filozofii, začínají se víc zbližovat s tou přírodou, uznávat prostě ten cyklus proměn, ano, ten vanitas prostě, rozkvět a napozit a se zájem. Stanou se z nich víc než běžná populace pokornější, zodpovědnější, praxovitější lidé a tak lidé i třeba s větším, to bude zajímavý, s větším akcentem prostě na víru v něco prostě. Buď to křesťanství, nebo nějaká jiná filozofie, ale není to tak jednoduché a lehko vážné ten životní přístup a z větší části z převážné části na zahradnický národ v filozofkách se lze z hlediska lidských vztahů, životních vztahů, pracovních vztahů víc spolehnout, než na kohokoliv jiného.
při dostatečné míře poznání citu, hledání určité harmonie a vyváženosti té filozofické, metodologické, odborné a další, lze potom jaksi dostatečně správným způsobem to místo formovat a ošetřovat, pochopit jeho hodnoty, naučit se je respektovat a chápat, a pak vznikají určité lokality, které na první pohled prostě oslovují až toho každodenního turistu, nebo v podstatě i toho obyvatele, který zde žije delší dobu. A podívejte, pochopitelně ta sídelní struktura, krajní rámec, interiéry, ano, nebo, a zase interiéry, nebo nečekaně zajímavé prostory a jejich zhodnocení, které znamenají jakousi sbírkotvornou formu činnosti. Tady je nenápadná záležitost, která už běží 15 let a příští generaci docení. Klapina. V celém regionu. Vše, kde se najde nějaký kamenický, keramický fragment, kde překáží plastika tomu běhu 21. století, tomu buldozeru 21. století, s tou radicí, který přece všechno prostě líbě odebereme, najdeme prostor, ošetříme prostor, uložíme. Mám za to, že takovéto sklady, doslova materiálotéky historie, ano? Dneska už je domluveno v oboru pamatkové péče v Kladubech, ano, na Plzeňsku, ano, v Telči, tamhle na Moravě, začínají vytvářet lokality, které sbírají všechny tyto artefakty, které jinde překáží, a vznikají z toho nečekaně zajímavé záležitosti. Určité živé provozy, kde lze uhromadat, vyzkoušet, ano, v takové přívětivé, přátelské, až já nevím, didaktické atmosféře nebo edukativní atmosféře, prostě chápat určité souvislosti, ne sterilní, odtažité galerijní, muzeální přístupy, pancéřové sklo, mikroklimatická jednotka, dozor, sterilní prostředí, aby ono jedno, dvě, tři díla zvlášť vynikly, ale spíš prostě zase souvislosti a atmosféry prostředí. To všechno, jo, chceme v památce UNESCO, která by neměla mít jenom charakter přísný, oficiální, vážný, mezinárodní a tak dál, naopak, on rurální, lokální, místní, protože konec konců je v tomto místě. Takže zase z historických souvislostí, první námoří, rejdiště. Podíváte se do historie a zjistíte mlékárny, máselnice, honem sudárna, jo, pivovár, ano, a teď různější konírny, kovárny, k tomu další služby. Tak úžasná možnost pochopit, poznat, rozčlenit, a tam, kde to lze, ano, kde je převažující procento dochovanosti materiálu konstrukcí dispozice a dokonce se najde vybavení, obnovovat zase další částky z té lokální historie a z toho poznání vyloženě reprezentativní, oficiální, nebo naopak studijní, badatelské, ano, prostě poznat tyto souvislosti a nezaměňovat. Jakmile je začnu zaměňovat, tak je vysoká pravděpodobnost, že v té modifikaci, proměny, modernizaci dnešní doby udělám nějakou chybu. Takže poučení z tradic a historie. No a samozřejmě k velkým areálům patří i, řekněme, kultivovaná zeleň, zahrady, s tím svým nejenom přírodním, ale v našem případě historickým fenoménem. A tady už jsme zase u fenoménu kulturní krajiny, kulturního prostředí, ano. A tady pak vidíte výsledky práce generace zahradníků. Vidíte, toto nemám na PowerPoint, ale jsme a ještě budete se ještě zbrání. A tady ten záběr naznačuje tu na Štěpnice. Tento úsek, první patr zámecké zahrady, byl historický Štěpnicí. Stačilo pochopit, že to byla Štěpnice. Před 10 roky vrátil prostor. A opět ten charakter, byť je to v té zjednodušené podobě dost schematické, přeci jenom naznačuje určité kouzlo, atmosféru a tak dále, prostředí. Tak,
až nakonec prostě ten kulturní fenomén, ano, kulturního prostředí lze dovést do posledního detailu, mobilního článku té zeleně, který může dotvářet kvalitu prostředí. A pak se bude vnímat dál, jestli jste už chodili po ulicích, ano, kde jste viděli ty nevídní, chtiví, jaksi výkladce s tou reklamou, který na vás útočí písmem, barvou, tvarem, překáží vám v cestě, abyste si všiml, kam se podíváte, všude nějaká ohavná reklama, která vlastně vytváří velice ošklivý nános, ano, takový ten první parter, první dojem z té původní lokality, a to taky souvisí s tím kulturním prostředím a konec konců potom kulturní krajinou i kulturní krajinou mysli. Proč se nám dívat na ty ohavnosti? Každý 10 minut nějaká pitomá reklama. Chtěl jsem si dát závěr, hledal jsem ho z dálnici, jedete a fotíte přes okno dálnice a prostě každých 500 metrů nějaká reklama. Z Prahy do Brna, když se jde něco, takhle to začali počítat. Vy zjistíte, že tisíce a tisíce předmětů je zbytečně vyrobeno, ano, a nikoho nezajímá prostě, tak a přesto to jakoby fenomén funguje a je to teda velice výnosný, asi ekonomicky prostě je to velice výnosná záležitost a naprosto to degraduje kulturní krajiny, ano, a kulturní prostě jsou státy, které to radši zakázali a radši prostě ponechávají občanovi turistovi prostě člověku průhled prostě na úžasné horské velikány. A když to přesně v té zatáčce u nás nebo v Tatrách, se tam na obří cedule Matonyho, Kyselky nebo nějakého výroku a podobně. Co se týká kulturní krajiny, tak jenom z těch základních obecných materiálů, abyste vnímali, že tento fenomén je sledován, řekněme, jak na té mezinárodní úrovni, tak i dokonce na evropské úrovni, samozřejmě a potom na lokální a republikové úrovni, tak tady asi jenom z toho nejzajímavější a nejdůležitější, že kulturní krajina jako fenomén je vždycky interakce přírody a člověka. A v základních formulacích to tam vidíte, přírodní konfigurace vyplývající teda z lidské činnosti, nádhera, ano. Nebo pochopitelně člověk, ano, a jeho kreativní vztah přírodě, ano. Nebo vůbec ten úvod, což naznačuje popisovaná stránka čeho? Historie lidského rodu. A pojďme se podívat na některé ještě zásady a pak na některé výsledky. Je překvapující, jak někdy zbytečně zapouzdřená odborná společnost přírodovědná, památková je oddělená dokonce institucionálně, je oddělená jaksi metodologií, násilnými nástroji, ale přitom principy, namísto aby spolupracovali, jsou naprosto shodné. Až na několik specifik, tak když budu hovořit památkové péče o integritě, zachovalosti okolí, ano, řekněme celistvosti místa, to bude platit jak pro přírodu, tak pro prostě památku. No, když budu hovořit o autenticitě, věrohodnosti, původnosti, tak oba tyto fenomény můžu používat na ten nebo onen obor. Patina asi ne, tam spíš se vztahuje k té materiálové struktuře, ale hodnota stáří jednoznačně pro naturalistická vrstva nebo secesní vrstva, pro, já nevím, biologa, prostě sekvoj, nebo přírodovědce sekvoj, co tři tisíce let stará, nebo rychle rostoucí bambus, na palivový dřívo, je zásadní rozdíl. No. Takže, a tak bychom mohli pokračovat i tou atmosférou, duchy místa a tak dále. No a to, že tyto hodnoty, je zase opakuju, je zvláštní fenomén, že čím zajímavější hodnoty vy vidíte jako host v místě, ano, tak o to méně, a posuzujte to potom ve svých lokalitách nebo místech, místní obyvatele vidí, tyto hodnoty nevidí v té provozní své potě. A mnohdy nezbyde nic jiného, než aby přišel někdo jiný, prohlédl, no, a prostě sdělil, tak toto skutečně si vaše, toto je něco úžasného. Samozřejmě v tomto ohledu záleží prostě na zkušenosti, přehledu, já nevím, cestovalosti, vzdělání, ano. Pochopitelně jsou, je jednoznačně, že i v místě se prohlédne, ale
převažující zkušenost ze 60-70% říká, že asi ne. Dva nejdůležitější fenomény, integrita a autenticita, vytváří třetí společný jmenovatel fenomény, a to je mimořádné univerzální hodnoty. Při mých zkušených dotazech na fakultách všude se ptám studentů, hovořili jste někdy s pedagogy o fenoménu OUV, Outstanding Universal Hodnoty, mimořádná nebo vynikající univerzální hodnota? Odpovědi většinou, že ne. A já jsem z toho šokoval, protože 30 let tento fenomén je základním odborným souslovím UNESCO a i organizace UNESCO. 30 let je zpracovaná metodika, jak tyto hodnoty posuzovat, hledat, klasifikovat, ano, a spojovat s určitou lokalitou, která tím získá prostě, řekněme, mimořádný dopad. A představte si, že to, co já si nedokážu představit, že Archimedův zákon by používala jenom prostě mezinárodní společnost a naše Česká republika ne. Nebo Ohmův zákon, že by neměl cokoliv jiného z jiných oborů. Ale v tomto případě, v případě kulturního prostředí, v případě kulturní krajiny a památkové péče, je mimořádná univerzální hodnota, a kdo to teď uslyšíte poprvé, je tím jedním z nejdůležitějších fenoménů. Stačí kliknout, vygooglovat všechny základní formulace, kdy, jak, ano, se přišlo k tomuto souzvolí, jak se klasifikuje, jak se na něm staví, lze běžně dočíst, ale nějak ta setrvačnost, ano, ta spolzdílost prostě přenášení informací, jo, způsobila, že se to ještě nedostalo prostě do osnov výuky, nechci říct od mateřské školy, ale někde na té základní škole už by to mělo padnout, ano, s nějakým mimořádným artefaktem, mimořádnou hodnotou místa a tak dále. A na střední a vysoké škole už jednoznačně, takže mimořádná univerzální hodnota, která je základním hodnotícím kritériem kvality místa a přírodní památkový, historický nebo jakýkoliv. Takže to je jenom takový jeden nejdůležitější podnik. A teď se budeme společně podívat na tou sérii z těch obrázků a kochat se, ano. Prostě kulturní kraj, kulturní prostředí. Jeden zvláštní fenomén, jak dokážeme ničit své kulturní prostředí. Já nechci být nějaký fundamentalista v tomto, naprosto chápu, že všichni máme svý potřeby, je nás čím dál tím více. Mám za to, že nás je zbytečně moc a že spíš bychom mohli ubírat a všechny ty výkřiky politické, že nás někdo přerodí a převálcuje a bude nedostatek lidí na důchodce za 5, 10, 15 let, jsou pitomosti, ano. Naopak bych udržoval společnost v tom, že kdo si příliš nezasviní a nezavědí svůj dvorek, ten v nejbližší budoucnosti vyhrál. A jestli to přinese nějaký obtíže, že se budou muset starat o dva důchodce za 5, 10, 15 let, no bože, dnešní mechanizace, automatizace, efektivita a různý nástroje by to, myslím, bez problémů prostě vyřešili, ano. Spíš pak je ten fenomén prostě vytvářet dostatečně volné prostředí, jednak ve zdrojích, kapacitách, ano, a v tom se snažit toto prostředí formovat. Tady vidíte, jako z lokalit naší České republiky jednoduché, ale přitom neuvěřitelné, půvabné a působivé závěry. Ano. A teď si řekněme s nějakým národohospodářem, ekonomem, ano, a strategem, jaká je to hodnota. Já jsem vizuální, estetický, duchovní a tak dále, biologický, přírodní, to všechno, ale v čem spočívá hodnota toho místa? A zjistíte, ale co to je krásné, jak vy to spočtěte, nebo vyjádřujete balíkem bankovky, jako jo, kýblíkama zlata. A vy zjistíte jednu věc, že naše společnost je orientovaná tak, že dokáže spočítat jenom to, co je k jejich prospěchu, a tak to už vnímá menší procento populace, onu krásu, onu meditativní myslu sklápat dál. Protože, ještě přeskočím jednu, že ta kulturní krajina, fenomén, ta interakce přírody a člověka, asi nejúžasnější výtvory tady z Japonska, kde vidíte, že ten přírodní fenomén s naprosto nedostižným kreativním
z hlediska i filozofie tisícileté kultury propojenosti činnosti člověka v materiálech, konstrukcích, ano, v důmyslnosti je vytváří neuvěřitelná kůzat. Jsou to jenom zahrady, není to volná krajina, co, naopak 99% je prostě bez duše zastavěno, kde je moc a rozumalý ostrově, ale to, co si dají, to, čemu jste, čemu věnují péči, to má neuvěřitelný návod. Naše podmínky jsou jednodušší, ale o to možná milejší, nám blížší, jenom to hostuje vypučeno trošku dál, takhle dolomity. Jinak prostě, jo, tak kulturní krajina, jejich charakteristika, krajní hráz a podobně, je tady Třeboňsko, jsou tady Lučiny, tady Šumava, na člověk daleko, tady to všechno je všimně, to si toho kouzla krásy. A znovu se vrátím k tomu, že tu krajinu nějak se vnímáme a hodnotíme nějak jednodušší. Jenom průmětem toho, jak se z toho dá něco vytěžit. Tady je několik takových názorových jednoduchých příkladů, jo, až po ten nejbrutálnější. Tam ještě tak moc brutální není. Tamhle ruce jsem chtěl dát v koníky na pastvě, ale přece jenom jsem usoudil, že koněčka, že prostě ty krávy, to je takový jakoby symbol na pastvě, symbol jako širší a jasnější, ano. Toto je potom už jaksi, řekněme, krajnost, která už je napováženou a souvisí i s bytím i nebytím prostě toho druhého článku, té kulturní krajiny, přírody a člověka, tedy vůbec člověka, civilizace. No. A to nejenom v té formě prostě naprosto likvidující, prostě prosím, znemožňující potom vůbec existenci, přerabující prostě to, obracející té vnitřnosti, ty země, ale toto se dá velmi dobře spočítat. Bložisko zlata, jo, já nevím, jako body půdy, kilowaty nahoněného proudu z nějakého světla nebo větru a tak dále. A opakuju, že máme těžký problém, máme těžký problém s tímto a měli bychom hledat nástroje a model, jak bychom společnosti a politiku řekli hodnotu, aby pochopili, že prostě půvabná, čistá, nezaznačená krajina, trávník, stromek, voda má tak nevídanou úžasnou hodnotu, jo? Má větší hodnotu, než pro Boha živýho, jako ložisko kaolínu, uhlí, já nevím, zlata, jak se to jmenovat, tak dále. A pozor, ano, vždy tato hodnota pak jako se objeví a dojde pochopitelně společnosti v jednu chvíli, kdy předchozí hodnotu ztratí. A pak najednou náprava, rekultivace rozsáhlých území, ano, znovu vybudování něčeho, je prostě potom tak náročné, že si uvědomujeme v tom procesu prostě tu lidskou energii, finance, a dokonce ani není možná, nebo už materiály jsou vytěžené, myslím přírodní zdroje, jo, musíme sahat po jiných náhradách a podobně. Takže pozor, hodnota krajiny, hodnota. Jo. Samozřejmě nejenom člověk likviduje své okolí, ona i příroda, to je teda taky pěkná bestie, ano. Tady vidíte několik ukázeček, že dokáže vycenit zuby a i to, co člověk prostě připravuje a snaží se nějak zvelebit, tak příroda prostě jednorázově likviduje. V naší oblasti památkové péče jsou to tři asi základní fenomény. Degradace vůbec toho kulturního prostředí. První je entropický princip přirozeného rozpadu materiálu. Prostě každá struktura materiálu má svou mez životnosti. Kámen, 2000 let, dřevo, 500, 800 let, látka, 300, 400 let. A v podstatě, jak se k tomu blížíme, tak už jenom hledáme opatrné technologie, které by prodloužily životnost té struktury toho materiálu a jednou prostě dojdete k hranici, kdy ten materiál, co se rozpadá, musí se nahradit. Potom druhý fenomén je negativní nebo degradační člověka. Přijdete, sedíte, dýcháte, šprávete, zatěžujete dynamicky, ano, odnesete si detail, potřebujete něco, takže zdroje, věci, místa a tak dále. A třetí je potom ten degradační princip přírody, kdy ať chceme nebo nechceme, tady to se zdá sice, že to je daleko, že se nás to netýká, ale stačí se podívat sem. A stačí se podívat sem, kde už jenom za
25 let prostě. Tady vidíte teďko bezprostřední okolí, jako si města, zámku, které bylo zasaženo sesuvy skal, sesuvy jaksi terénu, ano, vichřice, mrazy extrémní, záplavy samozřejmě, jo. To všechno prostě zcela přirozeně, jo, působí a v určitých cyklech se vrací a jestli je třeba s tím počítat, ano. Tyto jednorázové zástavy jsou o to těžší, že jsou prostě taky naprosto devastující a mnohdy nevratné. A na závěr, když se podíváme na ještě hezký obrázečky, kde si řekneme některé souvislosti, jedna zajímavá věc, která ještě není domyšlená, přesně sformulovaná, je to ze singapurských zdrojů. Nesmírně tam zaujala určitá přednáška o tom, zase společné hodnoty pro přírodu a památky, tedy obecně kulturní prostředí, jo? V těch třech základních sloucích, jako kulturní, přírodní a ekonomická, trošku jsem tam byl jako naježen svým, jako malý člověk, našel jsem ty poznámky někde, co tady v památku péče, obětavci, vědátoři a pořád s jakýma těma prachama se do toho mota, ne, už dneska ne. Dneska víme, že prostě bez toho nástroje ekonomického to je špatně. A všimněte si, že potom, když potom budete dělat průměry, tak cokoliv tam vezmete, biodiverzita nebo flora, tam má svůj krátkodobý přínos, má svůj například duchovní, na druhé straně duchovní akcenty, může být i edukativní samozřejmě, historické, nebo naopak životní prostředí, no jednoznačně, jo, náklady na údržbu, provoz a tak dál, jo, nebo umělecká kvalita, tam má samozřejmě prostě svůj krátkodobý dlouhodobý přínos, ano, může být spojena s přírodním rámcem, ano, má svou tržní cenu a tak dál. Tyto vazby a interakce bychom měli víc propracovat, zkoumat, ano, abychom se dostali do té vyváženosti, protože potom přijde politika, že nemáme peníze, máme moc památek. Jediné řešení je prostě kategorizovat a tu třetí kategorizaci, kategorii prodáme, nebo si ji nebudeme všímat. Ano, jo. Další řekne prostě jako příliš mnoho dřeva, můžeme ho těžit a vyvážit. Jo, ještě na to vyděláme, je to pravda. Jiný řekne, klidně prodávejte ty vody, jo, a ty zdroje, teď máme toho dost. Jo. Uplyne prostě 5-10-15 let na generace a jenom zjistíme, že to tak není. Ano. Že je to problém. A v tomto ohledu potom, když té harmonii, proporci a řádek budeme mít přehled, tak potom snad, nebo je větší pravděpodobnost, že se neudělá usudová chyba v rozhodovacím procesu. Takže kulturní krajina, kulturní prostředí, v našem případě naše milované historicko-památkové prostředí, to jsou ty fenomény, které bychom chtěli sledovat a postupně zdůrazňovat i už ne, a nevěnovat se pouze bezduchým turismu a těm obchodním a já nevím, finančním cílům, ale značit se širší v rámci filozofických a metodických souvislostí posuzovat. Jsou nádherná místa, stále ještě jsou nádherná místa. Už tak to je třeba hledat, no, které jsou úžasným kulturním prostředím a ono kulturní krajinou, především někde víc akcentem lidské kreativní činnosti, někde toho přírodního fenoménu, ano, které jsou nesmírně půvabné a pořád dokládají ty fenomény, o kterých jsme si tam zadali, které jste letmo viděli, patina, původná stáří, původní konstrukce, ano, umělecký akcent, jako jo, architektonická noblesa, ano, a do toho prostě zeleň taková, maková, omaká, jsem si vidíte vedle Bruk, jsem si vidíte Český Krumlov, Srebrně, abyste viděli prostě, že i tato lokalita má svou hodnotu. Můžeme přeskočit zase někam jinam, kde zase jsou ty otázky duchovna, mystična, ezoterie, kde to sedětí s tou přírodou má velice specifický a zvláštní náboj. Jinde zase a tam jde malá poklona, proč se prostě zase, jo, z té přírody, z těch doupat na nor, prostě, který si nechali prostě jít právu nad hlavou a střechu a programově se k tomu vrací, no to jsou úžasné věci, kromě velkoměsty jsou zprasilní, ne? Tady zase kousek nedaleko v Plzni, rehabilitace, příklad naprosto zanedbané čas, ale postupně, a to je velmi pozitivní do budoucna, že postupně prostě se
přehradní v rámci určitých zase peněz, dobře zaměřený peníze, asi i trošku prohospodařený, ale tady tomu ohledu, že by to nebylo tak zlý, vrátili do určité lokality původní prostě zdroje, oni živel. Obklopili ho prostě jako poměrně velmi citlivou a slušnou architektonickou výstavbou a ošetřenou ve smyslu řekněme toho kulturního hradu a doplněnou ošetřenou zelení. Velmi pozitivní ohlas, ano, a velmi krásná záležitost, která je hodná následování. Ale všechny problémy začínají. První drobný nesouhlas mezi partnery, jo? První chybička na kráse, já nevím, nějakého hezkého díla, ano. A tady v tomto případě, tím to bych začal, prostě všimněte si, a kdybych udělal radši několikadenní seminář nad duší a estetickým vnímáním dotyčního, teď nevím, jestli majitele, provozovatele a tak dál, domů, ano, v Kroměříži, který prostě, jak si vstupní dveře na náměstí prostě, který by se uvítala jedna klika, prostě vyřešil. Moc se nesmějte, vy, co jste z Prahy. Další ukázka, úplně vlastně identická věc, materiální příliš rozdílný, prostě není příliš rozdílný, ano. Ta příroda není, nebo jednoduše, přírodní aspekt a ten lidský fenomén není příliš tady rozdílný, absolutně. Výsledek absolutně rozdílný. Jeden příklad naznačuje prostě si pochopit, kreativitu, jak si, jo, určité úžasné hodnoty. Mimořádné univerzální. A druhý, a nejenom dvou nepatrných rozdíl na ostřížitvy. A mimochodem stačí jenom trošku malého opatrného zásahu a můžeme zvrátit, ano, ten degradační, negativní fenomén, ten pozitivní. To je příklad tohoto. Samozřejmě jsou horší příklady, ano, kde vidíte, že ten nástup civilizace, který se, ještě jenom jedno rychlá informace, to je přesně příklad Krumlova, tak si předdíváme taky do sebe, ale poukazujeme na jiné, prokazujeme, že nejsme provozem srdí. Na tomto příkladu jsme diskutovali s městem. Zhruba jste napočítal, že 25 lidí, střední až vyšší věk, to znamená 30, vyšší je pro vás 60, 30-60, všichni vysokoškoláci, všichni 10-15 let praxe, ano, všichni prostě rodiny, zodpovědní lidé. A tým těch 25-30 lidí jako vyprodukuje takovou nekravinu. To je informace, že čím víc chytrých mozků pohromadě, ještě není, ano, a ještě není argumentem nebo zárukou, že řešení bude dobré. Jeden moment. Druhý moment, tento příklad ty přirozenosti, to prokazatelně podle historických dokumentů přežilo za 500 let všechny záplavy, včetně záplavy 2002. Naprosto nic se tomu nestalo. Bylo třeba jenom hlopatou odházet trošku nějaký jako vyšší závěr písku, bylo to posekat trávu a tak dále. A pokračovalo to dál. Ty kamení nepřirozeným sklonu zdí s cizím kamenem, blbý betonářský práce, podemletý dvakrát zborcený na konkrétní místech a znovu opravený jenom za posledních 20 let. Jak to, že prostě toto není poučení? A výsledek je ten, že se řekne, dneska, co všechno jste už slyšeli o protizáplavová opatření, ne za 1 milion, ne za 10 milion, za 100 miliony, skoro u každé lokality, tam po proudech Labe, Tady a tak dále. V souhrnu jsou to miliardy naprosto prohospodařených peněz a ještě špatně upravněných, ještě degradujících kulturní krajinu, kulturní prostředí. Takže z tady toho hlediska nejsem teda nakloněn příliš věřit společnosti a její kreativitě a duchovním silám. Naprosto chápu, že změnou generací, změnou kritérií hodnot, pod tlakem určitých nových společensko-ekonomických a jiných politických fenoménů může dojít postupní devalvaci a degradaci. Ta postupnost je nebezpečná, tím, jestli to je jednotlivé generace.
se neuvědomují, ale s odstupu tohoto 1930 a 1990 vidíte prostě ten úžasný postup během dvou generací. Z neuvěřitelně kreativního, kultivovaného prostředí, který bylo výsledkem 300 let zahradní tvorby, génia zahradní tvorby, kam do toho centra prostě, to bylo kompozičním jádrem, nervním bodem, kam všichni šli chodit, aby tam viděli neuvěřitelné výběsty. Tak dneska je to takový stadionový, 300 tun železa a samozřejmě se tam odehrává i soudobá kulturní divadelní produkce. Ale když to porovnám ty hodnoty, proč jedno cizopasí a degraduje druhé, kde současná divadelní tvorba je na úkor toho fenoménu historického prostředí, konkrétně tady historické zámecké zahrady, naprosto zbytečné. Rozhlídnu se, najdu lokalitu 100 metrů, 1 kilometr od toho, ty si tady dělej to, toto ponechme v tomto, protože mimořádná univerzální hodnota toho této lokality je významnější a vyšší než toto, ale je třeba chápat ten fenomén toho bouvinu. Další příklad o tom už je dost brutální v té architektonickou výtvarné tvorbě. Tady ty množstevní příklady dávám strašně rád. Ono, jedna špatná věc, ono otáčivé hlediště tam, pak jdete kilometr dlouho nic, až tam někde za rohem další, tam někde za rohem další. Takže vy to nevnímáte po spolu. Teď se na to podívejte a položte si otázku, jak je možné, že do úžasných historických hodnot, ano, prostě, soudobá reprezentace architektů, politiků, projektantů, ekonomů vnese takovéto dílo. Otázku je proč. Proč se vynakládali tyto prostředky? Jak vůbec? Uvědomili si dotyční, že zdegradovali úžasné původní integrita, autenticita, jsme si řekli. Tyto dva fenomény tvoří ouvňují univerzální hodnotu. Tyto lokality tu mimořádnou hodnotu definitivně ztratili. A nemají šancu se rád. Některé věci jsou netradicitelné. Všimněte si, a je to naprostá škoda. Je to snad i zločin z tohoto hlediska, ale standardně postupuje a nejhorší je kumulační efekt. Každý rok dva uděláme malou chybu. Každých pět, deset let velkou chybu, ano, liniový stavby, velká stavba, barány, důležitě a tak dále. A během jedné generace, 20 let, se proberete a zjistíte, že neuvěřitelně půvabná louka, městečko, vesnice i vlastně pryč. A je tam pokál, panelák, jo, velké parkoviště, McDonald, já nevím, že si jmenovat, jak je jmenovat tady jakoliv. S tou kulturou prostředí, který souvisí s kulturní krajinou, jsou stále nádherné příklady a je jenom prostě záhadou, proč nádherný příklad není hoden následování. Je to fenomén obdobně, jako člověk je ochoten okamžitě převzít informace a vstřebat informace o novém prvku, který je hodný pro jeho život. Každý rok nás zahaluje prostě, jo, výroba, industrie, prostě nově ty tady pračky, auta, hodinek, jo, nevenujte cokoliv, má to jiné funkce, jinak to funguje, on ve reklama ještě vychválí, jak to funguje a tam jsme schopni se okamžitě přizpůsobit a kromě pár nás blbů, který dělá problémy, nějaký ty tlačítka, prostě, jo, okamžitě přijmeme, vstřebáme a používáme. Je zajímavé, že v takovémto případě, jo, takové ty kulturně estetické fenomény, krása, morálka, etika, to už tak jednoduché není. Takže jsou nádherné příklady, které prostě ještě stále ukazují ty úžasné přístupy. Vystáváme to nádherné francouzské městečko, kolik německé, francouzské, černé vzal. Ale podívejte se, konstrukce, architektura, estetika prostředí, materiály a dotaženo tím fenoménem mobilní zeleně, tak, že to je radost. Teď tam nevidíte reklamu, auta, blbosti, kraviny, ano, jo, a tak dále. Jinde, a to je tady, je fakt, že je to trošku neseriózní, to mi vidíte krumlováci potom, že tady mám podzimní záběr, tam letní záběr a tak dále, takže už jenom v té atmosféře toho ročního období je nějaký rozdíl, ale jednoznačně vidíte, že prostě
tupost, jo? Nekreativnost, blbost, jo? Prostě ještě to neříkejte dál sami, takto, jo? Kde kulturní prostředí několika květináči, několika knížami zrovně, trochu štětky vápna, jo? Jo, hezkým ošetřením, konzervačním olejem, zeleninných prvků, a je to nádhera. Ne, já to musím zahltit těma vnitř, a ty vnitřnosti toho obchodu takhle vyhodím na ten chodník, rozpleskne tam prostě, a už o to ještě ten náštěvník zakoupne, protože prostě mám pocit, že nějaký procentový zákazník mi prostě svět neuvěřitelná stupidita. Ale to je absence vnímání celku. Absence vnímání celku. Jako celé, jako detaily třeba působí dobře, nebo ještě když člověk se nestá, tak ještě vidí. Detaily může působit. Ne, jiný fenomen. Máte asi pravdu, ale ještě jiný fenomen. Kulturu prostředí ulic si představte. Pojďte si otázku, kdy dělá kulturu ulic. Jak si formuje ten výkladec, tu nabídku, tu reklamu, vy zjistíte, že to je Serjoža Moravec. Kde starosta, odbor architektury města, nezájem, prostě. Nebo nezájem, nebo tvrdí, že legislativně to není uchopitelný, moc problematický a museli by se zbrnout to jen dál. Majitel, jo, prostě za 100 000 měsíčně výbor nemůže nemusím nic dělat a můžu dát to out, ano. Potom pro nájemce, ten jich má 5, 6, 8, takže na to nabírá, nemá čas a jenom řeší zboží, jo, a tak dále. A nakonec je to ten poslední, nejslabší, nepoučený článek, jo. A jo, který se snaží tvořit prostě, jo, to zboží dává do těch ulic, do těch okren, na ty dveře vyšší a tak dále, jo. A není tam určitý prostě systémový přístup. I toto se dá dělat kultivovaný nápad. S historickým poučením, jenom se tady do ikonografie, ano, zvolit správný materiály a podobně. A potom ještě jeden moment, ano, jestliže vezmu něco třídy, jestliže vezmu koření, ano, jo, a ten koření jsem dobře příklad, a opepřím si, posolím si, jdu výbor, tak to jídlo prostě jiskavý či dvojk, jestliže to koření přeženu, no tak to jídlo asi můžu vyhodnit se svojím předepřím, já nevím co, před kary, když mám kary, to bych udělal, překarikoval, ne. Ale víte, to ne. Takže prostě, to znamená cizí fenomén. To je v přírodní vlasti okolo, to není úžas. Pokud něco podchází, pokud a je, že toho málo, tak to jsou vesmírně na vytváří ten svůj. Ale jakmile to převáží, tak jsme stavili oči. Takže místní, lokální, a ne o tom cizorodí, nepůvodní dodaný z místa. A to je zhruba otázka. Pak se divíme, že nám někde byl bolševník, ano, a přirozeně už to nekromovou prostnostníka, akorát z pozornosti došetřený. Pojďte se do kromovských obchodů, vy tam nejdejte prostě typické ryze šumavskýho. Jo, prostě šumavský dřevěný výrobek. To je mnoha lidí, mám věřka. Nechápu. Park jelení zahrada ve parkovišti. Naprojektovali malí kluci a jsou tam tři takový neurčitý útvary oválný, písčitý, který zarůstají travou. Nikdo nevěděl, co to je, tak mi to nedalo, já jsem se ptal. Je to hřiště na petanku. Já si představte, někdo usoudil, že v Krumlově důchodci budou hrát právě petanku. Ne, obšvěli francouzský park, vůbec nepřemýšlel. Jo, a tak dále. A pochopitelně nebudu pokračovat dál, prostě, kde místo prasa jsou někde v štrosi vyzory, dobře. Když je toho opakuju, jo, rozumný procento a množství, nic se neděje, ale jak mi to převáží. Ztrácíme identitu, ikonický charakter, určitou převažující historickou souvislost a to je špatně. A v takové té konkrétní lidské činnosti, zase se vrátíme k tomu kulturnímu prostředí a krajině, je to potom výraz tento. Jsou neuvěřitelně krásné příklady, tam vidíte prostě úprava po záplavách, tady nedaleko prostě 50 km, nádherný, nádherný úpravy, formování zelených valů, ano, vyrovnají se za toho, u nás prostě za strašný milion, jak už jsem opakoval, nepřerozený skoli, kanalizační úpravy řek, neuvěřitelně. Kačenky, nevylezou nahoru. Důchodci se Zevčíkem nesleze k řece, protože se rozbíjete v škole. Nevážně, to se degraduju, ale ještě jenom chci
šanci se navíc máme. A to my uděláme s tím posvátným, jedním ze všech posvátných živů, ještě si takhle zabrajeme přístupu vzduchu, tak prostě, prostě jsme odsouzení z námi. Takže prosím vás, jako, uvažujeme o těch souvislostech a proto, a současně můžeme, i ta hloupá industrie se dá změkčit. To je fenomén, dejte si Patrick Blank, pojďte si to pak dobu. Stovky neuvěřitelných realizací vezmí vertikální fasády, prostě, které jsou uplatnitelné na hloupý, s hlubým panelánem, mosty, industriální liniové stavby, no to je. Já vůbec nechápu, proč to nepoužívají u nás. A všechno prostě zjemnili, funguje to tak, jak společnost potřebuje 21. století, a přitom je tam ještě ten prvek, prostě ten přírodní fenomén. Ještě větší příklad je ta špatná kvalita. Jo? Kluci v Žabkách v Soulu, tady dva roky, jak jsme se dohadovali, že opravdu bude být povinně hotová a vše nad všemi těmi institucemi, nakonec se našel tento příklad. No podívejte se na ten fenomén, a není starý, nebo to je zetřený, stará záležitost. Dvoupatrovou přivádějící dálnici do 8 milionového města se rozhodli zrušit. No představte si něco takového, prostě ale on ten přesně zprávě, ale toto zrušíme, tak vám vytváří, vrátíme tam řeku, že tam bude to to je prostě rozhodnutí neuvěřitelný časový. A tu řeku, prosím, tu řeku vrátili tímto způsobem, tu řeku. Ne to, co jsme viděli, naopak. Dokonce do řeky zabudovali pevný kamen Prahy a tady někde vidíte v meditaci nějaká jihokolika. Tady si sedí někde přímo v řece. Každých 100 metrů je jednoduchá rampa z plast, aby si mohli vidět. Všechny a mají záplavové opatření, vysoký břeh, železobetonový obložený šotr, zazelenili. To není žádné. Proč pracujeme tak tupě? A teď se to stalo prostě za 8-kilometrovou neuvěřitelnou prostě páteřím městem, koncentrací prostě promenádu, relaxačním místem a tak dále. Už to zkrátím jasně. Tohle to, prosím vás, to je jedna z ukázka, která je vyhodnocování vlivů přírodních a hladných. Zda dobré nebo špatné, podle jakých kritérií, a s jakým výsledkem, a libo jedno, to už se věnujeme docela hodně a na různých koutech i planety. A teď si všimněte prostě, že lze najít společný fenomén chyby, který děláme v našem vývoji, rozvoji, nebo řekněme běhu života, postupu, prací, všechno. Zase všechny tyto chyby je třeba vnímat z hlediska základních primárních hodnot. Kulturního prostředí, kulturní krajiny, a což je prostě, to jsou mimořádné univerzální hodnoty. I univerzální proto, že jsou tyto hodnoty byly platné v minulosti, jsou platné v přítomnosti, a nejspíše budou platné i v budoucnu. Formulovat je jiný ani tak už. A tady je jedna pozice, kterou si můžete dát na vyzkoušet v široké ulici, stoupnete si ke krásnému renesančnímu portálu zády, u centra je další. Levým okem vnímáte dvorek, i tam je trošku zvláštní, tam jsou bylo nějaké auto, nějaký Ačko propagace tam je, ale v klidečku zase nemusí být fundamentalisti, ano. Ale vidíte, nádherný, přívětivý, kulturní prostředí, no. A pravým okem vnímáte živou tepu ulice, která by měla být kulturním prostředím pro obyvatele, návštěvníky pro všechny. Opak je toto prostředí je naprosto degraduje jaksi význam hodnotu mimořádnost tohoto místa a je to naprosto zbytečné. A musíme si naši pokládat otázku, proč to taky, kdo to organizuje, jestli to je mimozemšťané nastačení mezi populací, tady je, já nevím, kde to je na naši planetární populaci, nebo máme v čele jenom sami tupce, nebo sami chceme něco, co je blbost a nereálné a tak dále, protože
takové to lokality, které koncentrujou, jo, teď ty problémy, a mají ty mimořádné hodnoty, ale lze to na nich přímo demonstrovat, jo, edukativně přistupovat, nebo edukativně, řekněme odborně, jo, badatelsky přistupovat k tomu, jo, tomu problému, tak ty se stávají předmětem atrakce, zájmu, biznisu a jakoby tu odbornou stránku, tady ani není prostor, musíme začít soustředěvat všechny zájemce, jo, ty devianty, jak vznik pozitivní deviace, ty devianty, který mají ještě zájem se podívat prostě na problém trochu nějak jinak, ano, a na zájem se poučit, ano, a to být dál. Proto příští rok už to bude daleko zajímavější, už nebude to stisnit, to už jsem říkal na začátku, proto budujeme centrum studií pobytu, kde štědře, levně, dobře, hezky, kreativně, v dobrý místě se budeme scházet, budeme si o těchto věcech povídat, mluví nějakých, jak vám, jak se skupení a tak dál. Jo? Jednou to budou environmentalisti, po druhý to budou památkáři, po třetí to budou, já nevím, bibliotéci nebo umělci a tak dál, ale vždy bude společný jmenovatel. Jo? Posoudit, kam jde trend a hledat, jestli je možné nalézt v něm určité pozitivní stopy, které začít prostě násobit a uplatňovat v každém praxi. Takže toto bude v tomto místě a tím končím, že mám 5 minut přesah. Vážně. Přeju, abyste za ty 2-3 dny celé do Řecka tady získali, dneska ty nic, získali jenom pocit. Pocit takové neodbytnou touhu, ano, ještě, že jsou, a zkušujeme se ještě další roviny, jiné možnosti a neodbytnou touhu tyto nové možnosti nacházet. Začít uplatňovat doma, nežít doma ve své kuchyni, začít garáží, dílnou, protože to vyzkouší, pak to se vám přivezu do toho bytu nebo na zahrádku, ano, pak když už budu vědět, že to jde, jo, tak hrdě se postavím prostě na náves, jo, nebo na nádvoří a tady to bude trošku jinak, mohli bychom pojďte pomoct a tak dál, za kolik, a když to bude takový stovka nebo tisíce lidí různě na místě a pak postupně, jo, ty sféry začnou rozšiřovat, někdy když začnou propojovat, tak můžeme zvrátit systém na to, je prostě aspoň minimálně v tom kulturním prostředí, v té kulturní krajině, že to bude prostě pro další generaci zajímavější. Zatím všem děkuji za pozornost. Jak bys to chtěla generalizovat? Já bych ho... Já bych to chtěla generalizovat. Počkejte, no tak jako... Je fakt, že Homo erectus je taky jenom z části a nečasně. Takže sapiens, tak já bych to probral. Já bych se do toho nepouštěl. Zůstaneme u toho Homo. Můžete Homo festivalis. Můžete Homo fata. Něco. Homo festival, člověk bavící se, to asi ne, to je rekrutický. Ano, prosím. Homo fáber, člověk požičí. Já se chci jenom zeptat, jestli přináší tedy vysokoškoláků, kteří by měli tyhle fakulty. Jo, Českou univerzitu, fakulta architektury a tak dále. A právě především teďkou, že už jsem, jako těch nemám moc času, protože nemá smysl přesvědčovat, z části některých nadřízení, politik už vůbec ne, mladou generaci, to je jediný, co prostě ještě máš. Ano? Já jsem se chtěla zeptat, tábor, to sice není památka UNESCO, ale je nádherná památková rezervace, tam to prostě tak aspirovat, může aspirovat, když neudělají fatální chyby. No. Tam ta identita je, jako tam se mi zdá, že tam prostě je, že tam ten duch místa je prostě, jo, tak to kulturní dědictví. Co myslíte, že to je? Je tam osvícené vedení města, nebo? Osvícené nevím, ale citlivější než jinde, nebo více citlivější než v jiných městech. Měli velké štěstí, tábor jako všechny česká městečka důležitá, že dvě generace nebyly finance, takže se nedostali na náměstí ty doby, nákupní domy, nezlikvidovali se, jo, byla omezena výstava liniových staveb, jo, bylo to skromnější, jednodušší a tím se to do toho 20. a 20. století dochovalo v té intimitě zachovanosti celé.
A tam je tábor má trošku problém s autenticitou, protože památko stav tábor, který tam měl 75. sídlo, jo, sice náznakově správně, jo, ty alá historizující fasády budovy, jednotlivé dekorativní prvky, ale výrazně nahrazoval, modernizoval. Byť v historickém duchu, ano. Takže tábor trochu přišel o původnost a autenticitu, ale má úžasnou funkci. Výhoda tábora a potenciál je jeden. Pokud si toto zachová ještě jednu generaci, tak během té jedné generace stovky lokalit přijdou i od Utebi. A ten tábor vlastně zpočátku někde tady, když toto všechno zmizí, se objeví prostě na piedestalu pozornosti. Nakolejte pozor, pokud mluvím o táboře, to je neuvěřitelný potenciál, který se nezhodnotí do roka a do dne, ale do jedné generace určitě. Navíc velmi kultivované aktivity a tak dále. Oni teda mají taky jednu z největších koncentrací obchodních středisek na obyvatele, jo? Nebo prostě jak se to přepočítá, ale mají to všechno okolo. Chytrý plány, úvaha, racionální, nenacpat si to do dvorka, uvolnit si to, dát si to stranou a tak dále. Jo? To prostě hezky zvažovat, prostě, pracovat prostě, řekněme, s tou sídelní strukturou, krajinou, jo? Lokalitou, tak, abychom přirozeně rozvrhli ty funkce. Jo, to asi ano. Ano, já tam nedám mám. Počkáte, my si to řekneme jako cigárka. Já jsem se jenom chtěla zeptat, když se kolegyně ptala, jestli přednášíte pro studenty, jestli děláte i takovou jakoby osvětu pro lidi, pro veřejnost? Ne. Protože... všichni jsme zaměstnaní, ale památky jsou žrou času, tak když vidíme, to je náš dobré, to znamená, když je poplach ve 4 ráno, 6 ráno, 7 ráno už klíče a končíte, včera to končilo ještě v 10:30, jo? To prostě není k životu, co se týká dáš, takže to už prostě vidíme. To je jedna věc. A druhá věc, pak taky, když to, i jsme to zkoušeli a zkoušíme a tak dále, tak prostě ta veřejnost prostě je fenomén strašný. Zvlášť jihočeská, která před jednou, dvěma generacemi konečně se zmocnila toho Schwarzenberského. Najížela tam autem, venčila tam psy, brali si z toho ketičky a tak dále, jo, šišky z lesa. A teď zase, to ještě pamatuju, jo, přichází doba, kdy nějaký dacan je z toho vyhání. A ještě jim vysvětluje, že ne. Nezmyšlel, že jsem se myslel celý život, to si jsem to a tak dále. Jenom příklad, teď do veřejnosti. 45 000 sazenic, letničky se vysazují ve sklenicích hradu a teď tu dobu po těch geometrických obrazů a vždy o 3 až 5 000 musí vysadit i jinou štěnici. Všechny vysadí, pojďte se domů, děláme se mi na přestupu. A teď ty nenápadný pohledy jste až mohu. Vám schází metr. Strašný. Takže k té veřejnosti jsem trošku skeptický, jako v mase. Ne k určitým skupinám. Úžasní jsou požárníci, jako veřejnost, segment, úžasní jsou mladí lidi, úžasní jsou, já nevím, další sportovci, pomůžou, vnímají, jo, a tak dále, kochají se tím, ale veřejnost jako celé. To je fenomén, který jsem už nebyl. A neumím s tím, a ani se už nechci. Že jako většinou to právě třeba i ty nákupní střediska uprostřed památečního centra historického, jo, to je právě i potom, že... Někdo má právě hezky, jako, já nevím, naše politické představitelé hovoří z veřejnosti, já to chvilku dělám, až mluvíte, co jste nebylo, to já. Teď už ztrácím čas. A to je špatný, tak já vím, že nic nevyřešíme, ale oni se naštou. Ale prostě už ne, už jen to času. Můžu se zeptat, jak velký základní tým se stará tady o tu památku? 34 lidí, jako. I s medvědářem, i ze školetářka máme. Takže 50 milionů vyděláme, 30 milionů vydáme, 80 milionů vydat jeden člověk. Ano. 500 tisíc návštěvníků, 8 průvodců, 40 hektarů, jo, zeleně, 7 zásob, 3 zahradnici a 7 kružených babiček. Já to zkrátím. Kolik dobrovolníků?
žádný. Ještě v roce 56, ještě v roce 56, tady bylo 74 lidí. Ta míra automatizace a mechanizace práce není, protože zahradní mužky nahradil traktůrek, jo, s koněm nebo vozík s koněm nahradil šikovný John Deere, tak a luxus, ale perfektní. Ale to myslím není ta efektivita, která by nahradila ten 100% výpadek. Prostě společnost, vláda, stát nedoceňuje tyto místa. Už generaci 20-30 jsme personálně podceněni, výrač a tak dále. A to je celkem jedno. Je to vžití, ale je to hrozná škoda, že ty věci by mohly být o to zajímavější. Každou skupinu senátorů, poslanců, ty věci už jsme si dávno střebali a víme, že 12 až 15 tisíc korun stojí nezaměstnaný. Zhruba dostane 6-8 tisíc a zhruba ta sama částka na ten státní systém, který to rozděluje. Ano? Kdyby ty peníze šly adresně na to místo, který zaměstná toho nezaměstnaného, v tuto chvíli je v Krumlově 1000 korun. Co to je za kraví? My nemáme znovu fondy a limitovaný personál. A tam výplatu a to zajímá. Co to je? Ta společnost je v tom bláze. A ty to ještě drahuje prostě mnoha set tisíci, prostě rozoučnou miliony, prostě i do nelegálních, ilegálních imigrantů, který vůbec již nebudou dělat leta. A dostanou ještě víc než běžnej průměrný občan. To je prostě pitomost. Ale dobře, to uvidíme. Takže prostě tady je ta otázka těchto veřejností a s těmi lidmi. Dobrovolnický, to je takový ten volontarský systém, náš důchodce ještě ne. To možná za generaci. Navíc brigádníci množství předpisů, bezpečnostní práce nedovoluje. Potom nářadí ochranní prostředky už jsou tak drahý, že nemá smysl, aby se mi dodržel, že to bylo moc hrabat. A měl rukavice za 120, měl hrábě za 200, jo, a tak dále. Jo, to nejde, tam bylo. Prostě ty doby toho jednoduchého přístupu, jo, brigádi, čili jsme v 90. letech, sjížděli se studenti, dneska ne. Jeden úraz, jedno znásilnění, prostě jeden zlomený kotník, ne, jo, rodiče, právníci, věci. Prostě to předivo těch společensko-sociálně, ekonomických právních stavů se tak zamustilo, že tyto věci musíme analyzovat. Nechci blokovat čas další přednášce, ale dotazy ještě nějaké? Já mám prostě prostě dotaz, protože to jsme, aby jsme učili ty procesy bottom up, ale tady to funguje, protože prostě to máte všechno prostě. Jsem součástí systému a určitě, jak proč to funguje, říkám, že je to dobrý důkaz. První, pozitiva systému, památková péče, institucionální základna Národního památkového ústavu, tradiční hierarchie už od 19. století, rozdělení kompetencí, jak horizontálních, vertikálních, tak to nebylo zasaženo, řekněme, soudobou politicko-ekonomickým tlakem. Protože finance tady nehrajou roli, tady pracuje jenom to, ten, kdo chce jakž tak se uživit a má to rád. Za průměrný máte tady 16 900 hrubýho. Restaurátor, konzervátor prostě. Jo. I uklízečky, chudery, prostě oproti vůbecným školám, školkám, všechno musí vyníst ze třetího patra. Je to dost sofistikovaná práce, kde složitě dlouhodobě získává zkušenost, že tím mokrým haverem nemůže na toho oficiála. Prostě všechno to, co mám dělat, se musí sníst dolů, takže žádný kozejček, že jo? Já nevím, jo, nějaký ten boiler z teplovodu, to tady není. Teď kámen, dřevo a všechno to hnusný, starý ještě na nic a tak dále a musí ty postupy umět. Takže všichni od těch základních pracovníků, až třeba po mě, to prostě mají rád. Vybrali si takový způsob života a ty tvrdý podmínky takový síto protřídili prostě ty, co v tom viděli lehčejší obživu nebo způsob života. To je první věc. Druhá věc, takže peníze tady až takovou roli nehrajou. To, že třeba 5-8 let nejsou finance a strada se, tak se konzervuje. Myslím, že to rozpadlo jako doma na chalupě a tak dál, jo. Víceméně se jenom lokálně zasahuje. Pak přichází jednou za 5 let konjunktura, kdy najednou se jim povolují peníze a najednou vrde jako teď lokální konstrukce, to všude buší a tak dál. Musíme být to připravit.
Takže nejsme pod tlakem, řekněme, té ekonomiky celého systému současnosti, ale hlavně no, ještě politici mi zjistili, no, že to je děsně krásné místo pro život, který dokonce prostě může být i komerčně strašně zajímavý, teď jsme strašně zajímavý, už to končí ta na naše vzory. A nezačlenili to do takzvané mocenské mapy míst. Je zhruba 5000 pozic v České republice, které nejsou v systému výběrového řízení, kvalifikace, zodpovědné správy, jo, vzdělání. Všechny tyto místa počínají vládou přes náměstky ministrů a potom přes všechny národní, regionální, okresní a i místní úrovně. A je to především lesy, školství, zdravotnictví, doprava, to všechno je v mocenské. Si obsazuje příslušná politická reprezentace bez výběrových řízení při vyhrání voleb. Zhruba každá politická strana má 3 až 5 tisíc prostě lidí, který to tlačí, ty regiony, a nějak se mezi sebou dohodli, a kdo na to přišel, už přišel asi před pár lety, všichni lidí, si tyto pozice rozděluje, si jiné, který má doba, jako dobrou trafiku. No prostě být ředitelem okresní zprávy VZP, právě Středočeský kraj, nejdůležitější, nic neděláte, jo, a jste vyučený, co, onet, já nevím, co, třeba, jo, úplně něco jiného, ne, farmaceutický oblast, tak dále. Takže z tady toho hlediska prostě je to smutný, ale faktem je, že hrady a zámky ještě nikomu nenapadly. Ale už to končí, tak řekněme, protože v současné době posledních 5 letech prostě prosperita, turistický ruch, prostě zvýšení celkový cenových úrovní vede k tomu, že třeba tady jsou poměrně vysoké obraty. Toto se stává prestižním i z hlediska hospodářského místa pro vládu, nebo pro vůbec zřizovatele, což je ministerstvo kultury, a už začínají první akt. Takže kdykoliv teď půjdu volby, tak si vzpomněte na mý slova a teď si všimnete, hned měsíc po volbách se začne zpochybňovat prostě ředitel onkologické stanice v Brně. A vymění se, jo? Samozřejmě ředitel dálnice, ta na Předění a tak dále. Každých 3-4 roky se vymění, ten zase vymění pochopitelně tu síť prostě odborných pracovníků na městě. A toto je zřejmě klíč k tomu, proč přešlapujeme na místě, proč prohospodařujeme lidskou energii, lidský potenciál a řekněme i čas. V podstatě není možno koncepčně z hlediska 3, 5, 10 let plánování, strategie, připravovat, budovat, protože jestliže já jsem za 24 let profesní práce, kolik ministrů? 8 let. Teď jsem přivítal 19. To je ta funtace, teda co? A to je jenom kupule, to nikoho moc nezajímá. Ale teď si představte prostě jako rezort obrany, kde je 10 miliard, to je šílený, je prostě špatný. Takže tam ve chvíli, kdy se kvalifikovala a formulovala politická strana nebo vedení a organizace státu jako volná soutěž politických stran nastala velká. To nesmí volná soutěž politických stran, to je naprosto špatné. Protože potom tyto výkonní jednotky nepracují pro blaho země, blaho občana, ale pracují pro blaho první partaj a strany s tím rádem. On tady nakrmoval zvíře, jaký zvíře, pro politickou stranu samozřejmě. Proto prostě, jo, systémově dostane, jo, teď seš tady výborně, vytmanili do velký parky z Evropské unie, prostě, jo, no naši pokladní podlehy, prostě. Toto je prostě. A všechno je paralyzováno tím, že aby to nikdo nevyšetřil, tak pochopitelně si v Plzni nechám udělat právníky, ty si rozmístím na klíčové pozice, jo, v oblasti vyšetřování, v oblasti policie, v oblasti soudnictví, v oblasti exekucí. Ne, dostačí, nebudeme to probíhat. To je ten motiv, že ještě my jsme, jak si v centru pozornosti, toho politického, hospodářského, tvrdýho biznisu. Můžete nám říct, kterýho jste tak označil za nejrozumnějšího toho ministra? Já myslím, že to není předmět, řada lidí je, hrejte se, zase, takhle s ním sedíte a řekne si, prosím vás,
ani uděláme s tím něco. Vy teď jste to viděl, jo? Vyřešíme to. Jste 18. ministr, tak vyřešíme to. On si tam myslí. A řekne, teď to nejde. Možná příště. A proč to nejde? On řekne, tady, férovej, seriózní, vnímá, pochopil problémy, inteligentní, ale teď to nejde. Nejde to, protože prostě by padaly hlavy. To znamená, jo, my můžeme si tam jako ovlivňovat, prostě ten bože, který by byl pozemštěný na politici a ovědět. Jenom dotaz k těm opravám a rekonstrukcím, které teda máte teďka, jestli měli dobrou ruku ve volbě těch řemeslníků a jestli jste narazili hned v první vlně na nějaké věci. Naopak, musíte je vychovávat, to je největší kámen úrazu společnosti teďko za poslední, řekněme, dvě generace, ztrácí se rukodělná zručnost, generačnost, řemeslná zkušenost, ano, a tradiční řemesla. Je to zoufalý, kdy zase tisíce, desetitisíce mladých lidí jsou bezradní, těkají, neví co a jak. Stále ještě převažuje od rodiny až po společnost, po svědomí, tesař, šupám v prachu, tam mě jebeš, ne, budeš inženýr, nebude, ty vydáváš inženýra, budeš kanceláři, to je lepší, jo, teplo, světlo, dobrý plat, jo, prostě hlouposti, jo, prostě ne, protože to řemeslo má za tým, a teď všichni potřebujeme instalatéra, všichni potřebujeme dobrýho zahradníka, dobrýho tesaře, turlaře, na tom, to je barák, protože můžete jmenovat se omítkáře a podobně, necháme která namišla by v každém kraji za ty prohospodaření desítky miliard z těch toplých volejů, já nevím, hodem všeho, my řekněme cigarety, kraviny, voloviny, to je v miliardách vždycky. Já si představím, že za miliard, měla to je tisíc milionů. V podstatě jeden slušný velký areál je 50 milionů, 100 milionů víc, ne, to už je pro nás. Představte, v každém kraji kampus přemysleme za 100 milionů. Teďko, zkušený starý prostě předáci a řemeslníci jako je pár vysloužilých vojáků a bachařů jako prostě nějaký doslova. Do toho nějaký stroje, vybavení, materiál, to není problém. A všichni tyto lidi, kteří prostě mají, kteří prostě dostanou umístí. Volu, běž tam. A jinak se s tomu nebudu dobrat. Za dva roky máme, do půl roku máme přeci dlažíček. Ta práce může prostě jako vyžadovat víc než půlroční, maximálně roční, teda jako školení. Jeden metr, špatný, ty čtvrtí dlažby a ježí stokrát prostě vyměním opravy, jo, s těma nákolníkama a domovou pačkou, už to musí umět. V tu chvíli máme dlažič. Takže všechny historická místa nebudou propadný dlažič. Pak omítkáře, to je prostě, to dělali dědové, to si děláme sami, to taky není žádný problém. Potom jsou specializované řemesla, které potřebují rok, dva, tři, řekněme, školení. Prostě během jedné generace. Zcela určitě bych dokázal rehabilitovat provazníky, řetězáře, kováře, ty kováře, však jsou a tak dále. Jo? Kdyby společnost měla zájem a pochopila jednu mimořádnou univerzální hodnotu, jako společnosti, to se dá přijít na společnosti, všem spočívat mimořádná univerzální hodnota Německa. Sofistikovanou systémovost vizích auta. Švýcarska. Tradice, precizmus, síly, hodinky. Jaká je Česká? Já vám to řeknu. To je ještě nadstandardní řemeslná zručnost oproti evropským státům. Tak jak nadáváme, že už to není, tak ono to pořád ještě víc nastoupeno, než dokonce v okolních státech. Toto vybral jako fenomén, prostě pochopit jako fenomén společnosti a stali bychom se prostě evropským centrem řemeslné kultivovanosti, zručnosti, potom úrovna konzervace, restaurování. To je totiž naše neuvěřitelná prostě devizanická odborná a hyzerická. To je strašně zajímavé, na takové příklady. Já musím dovolit něčeho. Ale u vás tady, jak jste zvolili, jako máte... Několice, jsme Jižní Čech, je přeci jenom tady je mý práce a víc lidí zahnízděno. Takže řeknu, z 20-30% tady jsou, z 20-30% musíte vychovat, z 20-30% najít a odvést hodinu. Jo, to je v podstatě kombinovaná záležitost. Ale v lokalitě je to víc zastoupeno, než pochopitelně v industriálních centrech. Není problém tesař, komář, trošku problém je... Trošku kateři jsou. Celkem.
trochu je problém, je teď pod obrazem různých Moldavan a tak dále, tam chodí si živí. Podívejte se tam, když tam nechodí a tam nemá co práskat dveře. A podívejte se tam, až tak chodíte, ať jo pryč. Takže prostě jo, jsou, taky to vidíte, prostě restaurátoři, manžeři taky se s ním spadují a tak dále. Ale začíná to tím, že škola v Litomyšle a už první roční dva, my pracujeme tady a zkouší. Po třetím ročníku už tady prostě se zamiluje, jo, a zůstane, takže už mám radost, že je tady člověk, který prostě člověk na důchod končí někde, kde celý život dobře vydělával, ale už nemá pocit, už se dělá něco hezkýho. Tak prostě se přesouvají z těch center do Krumlova, jo, a tak dále. Takže takhle je to zhruba tak kombinované. Není to tak jako jednoznačné učení. Ale zase je to problém, který se dá napravit. Už stačí soupeři další přednášky. Velice obohatila na mluvně. A děkuji, už jsem improvizoval. Důležitý je, že to třeba něco, něco tam říkal, já si to vzpomenu, ale jako aspoň jo, nějaký některý zásadní věde. Základní mimořádný hodnoty hledat. Proces poznání, hledání, identifikace těchto hodnot, ano, pochopení, respektu, počelení. A to může být cokoliv. To může být informace o bitevní poli, to může být tam ten kariparátus, to může být prostě jako ten mal, co mají v tam pečo, že? To může být co? Prostě nádherný kousíček, klenot architektury, to může být ale altánek, to může být literární dílo, divadelní dílo, to může být cokoliv, ale musíme to najít. Poznat, srovnat v rámci středoevropské a evropského situace kontextu a potom to pečo. Pokud, a tvrdím, kdokoliv jako rozpozná ikonickou charakteristiku lokality Uránu, pochopí a začne si ji věnovat, ať je to na polovina příroda nebo bývá člověka, ano, a tak má vůbec tak do budoucna věnovat. No, ale musí rozpoznat a ne. Kde není, tak tam ani nic není, tak tam nic nebere, že jo? Takže tam je možné, co má něco dovíc, nebo to se o to nestát, protože nedávám to přeskonat. Ale najít tyto věci. Nedovolím, a to je asi závěr, pokud tyto hodnoty existují, tak je pro hospodaři.